Ještě než se pustíme do tohoto poměrně dlouhého výčtu, musíme si ujasnit, co všechno počítáme do dnešního seznamu. Název zní všechna úmrtí v Harry Potterovi, ovšem já jsem se rozhodl, že započítávat budeme pouze úmrtí, která nastala v období, které je přímo líčeno v příběhu. Ten začíná ráno po smrti Potterových, kdy je popisován pracovní den pana Dursleyho a příběh je zakončen událostmi po bitvě o Bradavice. Samozřejmě, na konci je ještě doplnění příběhu kapitolou o 19 let později, ovšem to nám přináší obrovskou dějovou mezeru, o které polemizovat nechci. Stejně tak Harryho rodiče vlastně umřeli den předtím, než kniha začíná, ale jejich smrt započítáme. Jako úmrtí počítáme smrt jakéhokoliv čaroděje nebo mudly, kteří jsou přímo zmíněni a existují známé okolnosti jejich smrti. Rovněž započítáváme jakéhokoliv významného kouzelného i nekouzelného tvora, který v příběhu hrál důležitou roli, nebo byl alespoň pojmenován a měl pro postavy určitý význam. Stejně tak nepočítáme zničení vitálů nebo smrt, která je pouze zmíněna nebo zobrazena ve vzpomínce. Nebo nastala mimo zmíněné období v úvodu, které začíná 31. října 1981. I tak je ale jasné, že počítadlo se v dnešní Potterově hodince rozhodně rychle nezastaví. James Potter neměl u sebe ani hůlku. Ani on, ani žena nečekali příchod pána zla. Mělo je ochránit Fideliovo zaklínadlo, jejich příteli ale zradil. James zemřel jako první, když se postavil Voldemortovi na chodbě domu. Lily Potterová snažila se v zoufalství zabarikádovat v pokoji, jako by to bylo něco platné. Chtěla ochránit syna, nabízela místo něj sebe a také ho chránila vlastním tělem. Čímž mu poskytla kouzelnou ochranu, díky které se od něj kletba odrazila a zničila Voldemortovo tělo a na několik let jej uvrhla do vyhnanství. 12 mudlů. Den po této události celý kouzelnický svět slavil pád nejobávanějšího kouzelníka, jehož jméno se obávali co by jen vyslovit. Tyto myšlenky však neměl Sirius Black, když se rozhodl dostihnout Petra Pettigrewa, který byl tím, kdo Potterovi zradil. Červíček byl však mazaný. Uřízl si prst a vyhodil do povětří velkou část ulice, přičemž usmrtil 12 mudlů a zajistil tím, že byl považován za mrtvého. Tím se ochránil jak před ministerstvem, tak smrtijedy a na dlouhé roky se skrýval v podobě krysy u Weasleyových. Sirius se to všechno však stálo dlouhé roky v Azkabanu. Paní Skrková. Její úmrtí se datuje do roku 1982, tedy v období, kdy doznívalo pátrání po smrtijedech, se kterými její manžel vedl soudní vyšetřování. Ona sama byla velmi nemocná a přitížilo se jí, když se ukázalo, že její syn se podílel na mučení mudlů a její manžel ho poslal nemilosrdně do Azkabanu. Nakonec Bartyho staršího uprosila, aby její smrt využil k osvobození syna. Oba se napili mnoholičného lektvaru a vyměnili si místa. Ona pak zemřela za zdmi věznice. Pandora Láskorádová. Maminka Lenky byla údajně dobrá čarodějka, avšak ráda experimentovala s kouzly. Bohužel se jí jedno takové vymknulo a stálo jí to život. A její dcera tuto hrůzu ve svých 9 letech roku 1990 viděla. Armando Dippet, bývalý ředitel Bradavic, měl zemřít někdy v roce 1992, přesné datum ale neznáme. Pravděpodobně šlo o přirozenou smrt, protože šlo opravdu o starého kouzelníka. Quirinus Quirrell, profesor obrany proti černé magii, nepůsobil jako ten, kdo by takový předmět měl vyučovat. Ve skutečnosti však měl s černou magií mnoho společného. Především díky lordu Voldemortovi, na kterého na svých cestách narazil. Od té doby mu věrně sloužil, tedy až do chvíle, kdy se před zrcadlem z Erisedu setkal s Harrym Potterem, který chtěl zabránit pánovi zla v zisku kamene. To se podařilo a když zmrzačené tělo svého služebníka Voldemort opustil, definitivně ho tím odsoudil k smrti. Nicholas Flamel a Perenella Flamelová. Tato jména samozřejmě souvisí s kamenem mudrců. Slavný alchymista totiž žil více než 600 let právě díky svému vynálezu. Poté, co byl málem zneužit, se ale po domluvě s Brumbálem rozhodl svůj život ukončit a kámen byl proto zničen. Nevíme přesně kdy, ale po dopití posledních zásob lektvaru zemřel slavný vynálezce a stejně tak jeho manželka. Tajemství výroby tak zřejmě zmizelo ze světa společně s ním. Bazilišek. Vzpomínal jsem v úvodu, že budeme započítávat i úmrtí významných kouzelných tvorů, mezi které bazilička v tajemné komnatě musím zařadit. Poté, co při svém pohybu po hradě nechal skamenět hned několik jeho obyvatel, měl možnost usmrtit Harryho Pottera. Kvůli Fénixu Foxovi a nebyl vírovu meči, se mu to ale nepodařilo a jeho obrovské tělo zůstalo ležet na podlaze tajemné komnaty. Jeho zuby však pak velmi dobře posloužily nejen při zničení deníku, ale i dalšího vitálu při bitvě o Bradavice. Berta Jorkinsová. Je to s podivem, ale během dalšího roku nikdo nezemřel. Vězeň z Azkabanu je tak jediným dílem, kde se nedočkáme skonu některé z postav.
tedy alespoň v rámci systému, který byl zvolen pro toto video. Další úmrtí tak evidujeme až v létě před mistrovstvím světa ve Fanfarpálu, kdy pracovníci ministerstva, která vycestovala do Albánie, zavraždil Lord Voldemort. Předtím z ní ale dostal všechny informace o mistrovství světa, turnaji tří kouzelníků a také o jeho věrném smrti Jedovi, který přežil, aniž by to někdo věděl. To odstartovalo sáhodlouhý plán, který vyvrcholil na konci čtvrté knihy. Frank Bryce. Zahradník sídla, které dříve patřilo Redlium, udělal velkou chybu. V noci se vypravil zkontrolovat starý dům, když v něm zahlédl světlo. Narazil však na pána zla, respektive na to, co z něj zbylo. A také na jeho služebníka Červíčka a jeho hada Nagini. Frankovi nechyběla odvaha, když se měl postavit vetřelci. Poté, co je spatřil, kromě hrůzy už pocítil pouze zasvištění větru a kletba Avada Kedavra ho v zápětí usmrtila. Barty Skrk senior. Šéf odboru pro mezinárodní kouzelnickou spolupráci usilovně pracoval na turnaji tří kouzelníků, těsně před jeho začátkem, ale k jeho prahu dorazil Červíček se svým pánem, když šli hledat jeho syna, Smrtijeda, o kterém téměř nikdo nevěděl, že je stále naživu. Od té doby byl starý Skrk pod klebou Imperius, té se však postupem času začal vzpírat a nakonec od věznitelů uprchl a dorazil až do Bradavic, těsně před třetím úkolem turnaji. Poblíž lesa narazil na Harryho a Kruma, kteří vedli vášnivou debatu o Hermioně. Kletba Imperius mu ale stále zastěňovala mysl. Uvědomoval si ale, že musí mluvit s Brumbálem. Když pro něj však Harry vyrazil, otce přišel zlikvidovat jeho syn přestrojený za Alastora Moodyho. Zavraždil jej, proměnil v kost a zakopal v Hagridově záhonu. Cedric Diggory. Oba bradavičtí šampioni se poháru dotkli současně a ten je, jelikož byl přenášedlo, zanesl na hřbitov v Malém Vysánku. Tam hodlal Voldemort dokonat svůj plán. Jelikož byl Cedric jen zbytečnou přítěží, bylo na Červíčkovi, aby ho odpravil, a taky jeho zasáhla vražedná kletba. Byl jen ve špatnou dobu na špatném místě. Barty Skrk junior. Poté, co se Harrymu podařilo uniknout ze hřbitova, si ho falešný Moody dovedl do kabinetu. Tím na sebe ale upozornil a velmi rychle dorazil Brumbál s dalšími učiteli a Smrtijeda v přestrojení konečně odhalil. Díky Veritaseru totiž zopakoval celý plán od A do Z, jenže ho nemohl slyšet nikdo další. Cornelius Popletal totiž prý kvůli své vlastní bezpečnosti k výslechu přivedl i Moskomora. Ten Bartymu Skrkovi mladšímu okamžitě dal svůj polibek. Ten sám o sobě sice člověka neusmrtí, jak ale víme, takto postižená osoba ztratí vůli k životu a tak je dost pravděpodobné, že během několika dalších týdnů nebo měsíců zemřel. Karkus. Tohle jméno jste pravděpodobně nikdy nezaslechli, pokud jste nečetli knihu Harry Potter a Fénixův řád. Karkus byl náčelník obrů, za kterými se vypravil Hagrid s Olympou Maxim. Jemu nosili dary a snažili si celou komunitu naklonit. Bohužel se však jedné noci strhla mezi obry rvačka, která vyústila v dosti nehezkou smrt jejich náčelníka, kterého nahradil další jménem Golgomat. Je možné, že při incidentu zahynuli i jiní obři, ovšem nemáme konkrétní počty a proto započítáme jen úmrtí tohoto jednoho. Broderick Bode. Tento muž byl zaměstnancem ministerstva kouzel, konkrétně odboru záhad. Byl očarován kletbou Imperius a Smrtijedi se jej pokusili využít k získání věštby. Sám Bode se ale kletbě vzpíral, protože tušil, že ji nemůže odnést. Věštby může do ruky legálně vzít jen osoba, které se týká. A tak tento čin Bodeho uvrhnul do nelichotivého stavu, ze kterého se pomalu, ale úspěšně léčil v nemocnici svatého Munga. Proto musel být odstraněn, aby náhodou neprozradil nic z toho, co zažil. A tak mu jako dárek někdo poslal rostlinu v květináči. Bohužel pro něj si ošetřovatelka neuvědomila, že nejde o třepetník, ale o odrůdu ďáblova osidla, která Bodeho zaškrtila, když se o rostlinu pokoušel starat. Sirius Black. Harryho kmotr měl být uvězněn na ministerstvu. Voldemort ho mučí, jenže to byly jen vidiny, které měly Harryho donutit přinést věštbu Voldemortovi. To se podařilo a tak byl Harry a jeho přátelé ve velkém nebezpečí. Právě proto se na odbor záhad vydali i členové Fénixova řádu, kteří se zapojili do bitvy se Smrtijedy. Právě při ní, když to Harry nejméně čekal, zasáhla Bellatrix Lestrangeová Siriuse kletbou, která ho prohodila obloukem se závojem. Nenadarmo se místnosti s tímto obloukem říkalo komnata smrti, takže Sirius už se z oblouku nikdy nevrátil. Amélie Bonesová. Šéfka odboru pro uplatňování kouzelnických zákonů byla velmi důležitou osobou a vysoce postavenou pracovnicí ministerstva. Kromě toho, ale byla i velmi schopná čarodějka a právě proto si ji rozhodl zavraždit pán zla osobně, jak to sdělil Popletal ministerskému předsedovi. Emelína Vánsová. V létě před nástupem Harryho do 6. ročníku umírali lidé. Pán zla nabíral síly a jeho stoupenci zavraždili i Emelínu Vánsovou, která byla členkou Fénixova řádu.
Florian Fortescue. Majitel zmrzlinářství Příčné ulici jednoho dne zmizel a už jej nikdy nikdo nespatřil. Nevíme, za co přesně zaplatil životem, ale nejspíše neposkytnul pánovi zla informace nebo se proti němu výrazně vymezoval. Igor Karkarov. Bývalý ředitel Kruvalu prchnul hned, když zjistil, že je Voldemort zpět v plné síle. V létě 1996 ho však stihnul trest za informace, které o smrti jedech poskytl ministerstvu, aby se z Azkabanu vykoupil. To pán zla rozhodně neodpouští a tak jednoho dne bylo jeho tělo nalezeno v chatrči v horách, nad kterou se vznášelo znamení zla. Paní Ebbottová. Matka Harryho spolužečky Hannah zemřela během podzimu stejného roku. Neznáme důvody, proč byla zavražděna, pouze víme, že Hannah byla odvolána z vyučovací hodiny, aby jí mohli sdělit tuto otřesnou zprávu. Montgomery. O smrti malého chlapce Montgomeryho se mluví především proto, že mu bylo teprve 5 let. Byl pokousán vlkodlakem, dost možná šedohřbetem, jelikož jeho matka odmítla pomoc smrti jedů. Svým zraněním podlehl. Aragog. Po delší době tu máme smrt, kterou nespůsobil Voldemort ani nikdo z jeho stoupenců. Pavouk Aragog už byl prostě starý a Hagrid věděl, že se blíží jeho skon. 20. dubna 1997 tak Pavouk vydechl naposled a na jeho pohřeb se Harry vypravil pod vlivem lektvaru Felix Felicis. Díky tomu však získal důležitou vzpomínku od profesora Křiklana. Gibbon. Přestože invaze smrtijedů do Bradavického hradu pomocí rozplývavé skříně přinesla chaos, žádný student ani člen řádu nezahynul. Odskákal to ale jeden ze smrtijedů jménem Gibbon, kterého omylem trefil jiný muž s maskou v plášti Rowle, když chtěl zavraždit Remuse Lupina. Albus Brumbál. Tuto smrt si asi pamatují všichni fanoušci série. Albus Brumbál však moc dobře věděl, že umírá, a to kvůli klidbě, která se mu pomalu šířila z ruky do celého těla. Po návratu z jeskyně na astronomickou věž už byl téměř vysílen a chtěl především okamžitě najít Severuse Snape'a. Právě on byl tím, kdo nakonec vyslal vražednou kletbu proti řediteli Bradavic, který se následně z věže zřítil na zem. Že to bylo součástí jejich plánu, se však Harry, a vlastně i my, dozvěděl až o rok později. Octavius Pepřec. Další rok a vlastně poslední kniha o Harrym Potterovi se odehrávala v temných časech. O čem svědčí i to, že většina úmrtí v tomto videu se odehrála právě v období této knihy. Prvním z nich byla smrt nějak známého čaroděje Octaviuse Pepřce, o čemž informoval denní věštec. Proč nebo kým byl zavražděn, ale nevíme. Charita Burbidgeová. Pán zla chtěl zřejmě svým smrtijedům i nadále demonstrovat, jak nenávidí mudly. S tím, kam chtěl směřovat kouzelnický svět, absolutně nekorespondovaly názory Charity Burbidgeové, která byla profesorkou studia mudlů v Bradavicích. Proto byla unesena do sídla Malfoyových a před očima společnosti ji zavraždil sám pán zla a nechal se žrat na gíny. Hedvika. Harryho věrná sova, kterou dostal jako dárek na 11. narozeniny, toho s ním prožila opravdu hodně dobrého i zlého. Potkal ji však nečekaný a smutný konec. Při převozu Harryho do Doupěte v rámci akce zvané 7 potrů byla totiž některým smrtijedem zasažena vražednou kletbou a padla mrtvá na podlahu své klece. Alastor Moody. Hedvika však nebyla jedinou obětí záchranné mise. Alastor Pošuk Moody byl po smrti Brumbála zřejmě největší autoritou řádu. Proto akci organizoval a řídil a právě jeho si vybrali smrtijedi v čele s Voldemortem k pronásledování jako prvního. Předpokládali, že skutečný Harry bude cestovat s nejkvalifikovanějším kouzelníkem, ale nebylo tomu tak. Na koštěti s ním seděl přeměněný Mundungus Fletcher, který se však při pohledu na pána zla vyděsil a přemístil se. Pak už se jen objevil paprsek zeleného světla, kterým Voldemort zasáhnul Moodyho přímo do obličeje. Rufus Brousek. Přestože svět byl ve válce a většina kouzelníků neměla na nějaké oslavy ani pomyšlení, v Doupěti se 1. srpna konala svatba Billa Weasleyho a Fleur de la Cour. Na ní bylo mnoho hostů a Harry se tak pro jistotu pohyboval po akci v přestrojení za smyšleného bratránka Barneyho. Právě při konání oslavy však padlo ministerstvo kouzel. Ministr Rufus Brousek byl zavražděn a nabít varování od Kingsleyho pastorka, dorazili by smrtědi na akci naprosto neočekávaně. Brousek, byť neměl s Harrym dobré vztahy, ale přes mučení a utrpení o Harrym nic neprozradil, což uchránilo mnoho lidí před vyslýcháním. Německá rodina, matka s 2 dětmi. Harry, Ron a Hermiona se museli nadále skrývat a kontakt s okolním světem měli po mnoho dalších měsíců jen minimální. Občas však Harryho jizva začala bolet, pálit a přinesla něco z Voldemortovy hlavy. Právě tak to viděl pána zla, jak přišel 1. září k jakémusi domu. Německy mluvící žena, která mu otevřela, se zděsila, když ho viděla. Hledal Gregoroviče, ten tam ale nebyl. Nemusel to dělat, obzvlášť když do místnosti přiběhly 2 malé děti.
přesto se ale objevil záblesk zeleného světla. Mikev Gregorovič. O den později už pán zla našel toho, koho hledal. Gregoroviče hledal kvůli hůlce, která byla opředena mnoha legendami a právě tento výrobce ji měl vlastnit. On sám ale tvrdil, že už ji nemá. Ukradl mu ji nějaký mladý muž. To bylo vše, co mohl o ní říci. Žadonil o život. Ten však Voldemort neušetřil. Batilda Bagshotová, historička žijící v Godrikově dole, byla po své smrti využita k přímo odpornému účelu. Kdy přesně zemřela, nevíme. Je ale jasné, že její tělo bylo pánem zla očarováno tak, aby působilo jako živé a uvnitř něj mohla čekat Nagíny na příchod Harryho Pottera. Fuj. Gellert Grindelwald. Když pán zla našel Grindelwalda v celé Nurmenkanské pevnosti, jednal s ním úplně jinak jako Gregorovič. Voldemort věděl, že lupičem byl on. I když sám Gellert se rozhodl pánovi zla neříct vůbec nic. Smrt, kterou mu vražedná klidba způsobila, si však svým způsobem přál. Ted Tongs, Dirk Cresswell a Kornuk. Dva muži a skřet, kteří unikali dopadení před ministerstvem pro svůj nečistý původ a nepohodlné chování, byli dříve ve skupině s Deanem Thomasem a dalším skřetem Griphookem. Dva poslední jmenovaní však při potyčce z labky nebyli zabiti, ale pouze zajati a přivedeni do sklepa Malfoyova sídla. Peter Pettigrew. Červíčka nakonec dohnali události, které nastaly mnoho let zpět. Už se zdálo, že ho Harry s Ronem nedokáží přemoci, když však Harry připomněl bývalému příteli jeho rodičů, že on mu taky před lety umožnil zůstat naživu, Petr povolil. Avšak jeho ruka si vybrala jiný cíl. Stříbrná končetina, kterou mu vykouzl jeho pán, ho chytila za hrdlo a přestože se tomu Ron s Harrym snažili zabránit, Pettigrewa uškrtila. Doby. Sídlo Malfoyových však mělo ještě jednu oběť. Skřítek Doby dokázal ze sklepení zachránit několik vězňů a následně se vrátit a pomoci zbytku, který zůstal v patře. Když se však s nimi přemístěval, vrhla po něm Bellatrix Lestrangeová nůž a ten se přemístil se skupinou a skřítka zasáhl. Ten naposledy vydechl několik málo vteřin poté, co se přemístili na pláž před Lasturovou vilu. Bogrot. Návštěva Gringotovy banky byla extrémně riskantní plán s nejasným cílem. Trojice totiž pouze tušila, že by se v trezoru mohl ukrývat jeden z Vitálů, a i kdyby, nemohli si být jistí, který to bude a jestli je vůbec poznají. Aby ale vůbec do sklepení pronikli, museli využít mnohličný lektvár, kletbu Imperius a hlavně skřeta Bogroda, který musel otevřít dveře od trezoru. Tento skřet ale později zahynul v plamenech draka, kterého trojice z banky nakonec vypustila. Drak samozřejmě také nezabil jen jednoho skřeta. Jenže když na místo dorazil Voldemort, tak po zjištění, co Potter a jeho přátelé ukradli, zavraždil mnoho skřetů, smrtijedů a dalších osob v poničeném sále banky. Jelikož ale počet obětí nemůžeme spočítat a počet není nikde uveden, tak se počítadlo v tomhle videu teď nerozroste, ale myslím si, že by bylo dobré, abyste o tom věděli. Vincent Crabbe. Když Harry odhalil, že diadem Rowveny za Vraspáru se skrývá v komnatě nejvyšší potřeby, vyrazil na toto místo se svými přáteli. Ukázalo se ale, že nejsou sami v rozlehlém skladišti, které komnata vytvořila. Na místě byli i Crabbe, Goyle a Draco Malfoy. Právě Vincent Crabbe po několika vyslaných kletbách vyčaroval zložár. Velmi nebezpečné kouzlo, se kterým si neuměl poradit. Zložár začal postupně ničit vše v komnatě a to stejné by potkalo i všechny, co v ní byli. Nakonec se na koštětech podařilo uniknout všem, kromě toho, kdo zložár vytvořil. Fred Weasley, Remus Lupin, Nymfadora Tonksová, Levandule Brownová, Colin Creevy. Všichni zmínění zahynuli během bitvy o Bradavice. S výjimkou Freda jsme přímo úmrtí postav neměli možnost vidět Harryho očima. Nebyli však jediný. Během bitvy zahynulo dalších 50 obránců. Musím taky samozřejmě dodat, že při bitvě nezahynuli jen obránci Bradavic, ale i několik smrtijedů, obrů, pavouků a jiných tvorů. Nicméně jejich počet není uveden a tak nemůžeme pracovat s čísly a tak dalším započítaným bude až jméno Severus Snape. Pán zla byl přesvědčen, že odhalil to, proč mu hůlka, kterou ukradl z Brumbálova hrobu, neslouží. Byl to Snape, kdo ho zavraždil a tak hůlka jistě patří jemu. Proto si ho přivolal do chroptící chýše, kde nechal Nagíny, aby za něj udělala špinavou práci. A Snape zavraždila před zraky Harryho Pottera, který díky vidění věděl, kde se Voldemort skrývá a vše potajnu sledoval. Snape mu nakonec stačil předat své vzpomínky, jenž mu pomohli pochopit, co a jak se dělo a mělo by se stát. Nagíny. Had, který Voldemortovi dobře sloužil, byl zároveň jeho posledním vitálem. A také zároveň poslední pojistkou jeho života. Když se však Neville Longbottom chopil Neblevírova meče a utěl Plazovi krk, zbavil svět posledního střípku duše, který přebýval mimo Voldemortovo tělo. Bellatrix Lestrangeová.
To, jak padla Voldemortova nejvěrnější společnice, si určitě pamatují všichni fanoušci série. Poté, co zaútočila na Ginny Weasleyovou, se proti ní postavila její matka Molly. Smrtijedka se první pobaveně smála, jak mizernou má sokyni. Po několika kouzlech ale pochopila, že má více než rovnocenného soupeře, který nakonec uspěl a navždy svět zbavil této kruté ženy. Tom Riddle, neboli Lord Voldemort. Žádné vitály už nezbývají. Je to jen mezi Harrym a tímto mocným zlým černokněžníkem. Ten však spoléhal na svou hůlku. Na bezovou hůlku, kterou vyrval z rukou Albuse Brumbála v jeho hrobě. Netušil však, že pravým pánem byl Draco Malfoy, který jako první Brumbála odzbrojil, přestože jeho smrt přímo způsobil Severus. Když pak Harry odzbrojil Malfoy v jejich sídle, stal se skutečným pánem bezové hůlky. Pán zla ale této teorii nevěřil a tak proti sobě oba vysali kletby. Vražedná kletba ale odmítla zabít pravého majitele hůlky a tak se obrátila proti tomu, kdo ji držel v ruce. Tom Riddle padl na zem mrtvý. Po dlouhých letech se dočkal smrti, které se tolik bál, a tím skončilo jedno z nejhorších období pro kouzelnický svět. Já doufám, že jste si dnešní poměrně dlouhé video užili. Pokud ano, budu moc rád, když mu dáte like a případně dáte odběr tomuto kanálu, abyste mohli sledovat videa ze světa čar a kouzelí nadále. Zapomněl jsem podle vás na nějakou smrt, která ze zmíněných vás nejvíce zasáhla? To vše můžete napsat dolů do komentářů. Teď už se s vámi loučím a nezbývá mi než doufat, že se společně uvidíme u dalšího dílu Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.